dnes je 20.10.2019. Jsme zase na houbách, byli jsme naposled včera. Máme tu první nálezy hřibů kovářů, který se tady takhle hezky krčej. Právě docela výborně. Krásný, ale trošku větší, to je takový budulínek. Máme zase odpolední cvičení v lese na houbách, takže už je poměrně dost pozdě, po 4. hodině odpoledne. Uvidíme, co za ten, když padne tma, co najdeme. První nález hřiba smrkovýho. Takže si to pěkně trůní. V mechu. Tak, dáme. Tak, celá jde. Tady máme tu zase zástupce kozáka březovýho. Vypadá dobře. Už tady pár hubiček máme. Nějaký ryby. Kováře a taky smrkový. Tady máme zástupce jinýho druhu kozáků. Jedná se o kozáka barvoměnýho. Tady má takovou měnící se barvu aj na té hlavičce. A většinou modrá. Jenom už je trošku chycenej. Super dobrý. Otoče kameru na druhou stranu. Máme jednoho krásného kozáka březovýho a jeho hnědou formu. A ten byl lepší než ten první. Vypadá dobře. Ten vypadá báječně. Takhle pěkně tady u cesty. Tady zase kozáka. Dáme ho tady ke svým kamarádům v košíku. Máme tady krásný kozáky. Budeme se na ně podívat. Krásný kozáky. Kozáky březový. Tady ještě tady má slimáka. Trošku díratá. Nožička, ale dobrý. Jenom když takhle natočím kameru. Máme trošku většího kozáka. Ale ten už vypadá hodně starý. Takový starší, ten už tu necháme, ten ani brát nebudem. Ten už je rozpadlej. Tady spoustu dalších kozáků. A když se podíváme, tak už jsou plesniví. Tady jsou další, které už jsou hodně špatný stavu.
si samozřejmě brát nebudeme. Máme tady zástupce klousku modřínových. Krásně. Takhle. Krčej, ty jsou nádherný. Jsou nádherný ty klouskové. Ty jsou úžasný. Já se ještě půjdem pohádat. Velký kus. Jo, ten vypadá taky dobře. Taky prima. Tak zase jednoho ryba hnědýho. Celá pěknej. Já myslím, že ten červavý. Ne, dobrý. Ten půjde do košíku. Taková normální rodinka. Normále famíle. Jsou tady. Pěkný. Ty tu seděj. Tak se podíváme. Vedlu. A to je krásná. To bude řízeček. Takže dnešního dne můžeme ukončit ubaření. Už se stmívá. Takže to jsme tam mali pěkná skladba. Hup. Máme tu kozáky, ryby, klousky a bedlu. A ryba hnědýho.